Ahoj, já vás vítám u dalšího videa. Dneska tady máme návod na další velmi jednoduché těstovinky, vrtulky, které můžete udělat do dětských kuchynek. A je to hotový za pár minutek, je to skvělý na spotřebování přízí, které vám třeba zbydou. Na háčkované vrtulky budeme potřebovat háček číslo 4, nůžky a já používám přízi Alize Baby Best, protože tady mám nějaké přebytky, takže to dělám z ní. Tak, začneme počátečním očkem a z počátečního očka potom uděláme 12 řetízkových oček. Samozřejmě můžete udělat třeba i 15, jsem zkoušela, ty vrtulky budou trošičku delší, takže záleží určitě na vás, jak moc ty vrtulky chcete veliké nebo dlouhé. Tak máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12. Takže my uděláme z 12. A teďka budeme dělat dlouhý sloupek do každého očka 3krát. Takže do druhého očka od háčku píchneme a uděláme 3 dlouhé sloupky. 1, 2, a 3. A zase do dalšího očka a 3 dlouhé sloupky. 1, 2, 3. A opět do dalšího očka 3 dlouhé sloupky. 1, 2, 3. A takhle budeme pokračovat až do konce a ta příze se nám bude takto přirozeně stáčet a udělá to přesně tu vrtulku. A mám poslední očko, takže 3 dlouhé sloupky do posledního očka. Tak, ustříhneme přízi. Teďka na konci to pouze zavážeme k sobě. 2, 3 uzlíčky by měly stačit. Tak toto stáhneme. Tak a tady jsou 2 možnosti. Buď to ten konec trošičku zapošijete zpátky, anebo, což dělám já, jelikož jsme tam udělali 3 uzlíky, což je dostatečné, tak to prostě takhle ustříhnu a ono to potom vůbec není vidět. Tak, může vám ta příze vzniknout, že budete mít třeba takovýhle tvar, to vůbec nevadí, normálně to chyťte a takhle to smotejte do toho požadovaného tvaru, do té vrtulky. Když trošku zatáhnete od sebe u toho středu, ale pozor, opravdu trošku, ať si to nepřetrhnete, tak vám to pak takhle vyleze a budete mít vlastně vrtulku. Tak a takto vypadají naše vrtulky. Máme různé barevné kombinace. Já doufám, že jste si jejich tvorbu užili, je to zábava, opravdu je to rychlovka
a děti nebo obdarovaní z toho budou mít jistě velkou radost. Klidně mi dolů do komentářů dejte nějaké fotky, budu se na ně moc těšit, jak se vám to povedlo a těším se u dalšího videa.